Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. Jako první je tu Jane Kaufmanová. Klaus Schwab a Světové ekonomické fórum pečují o naši budoucnost. Po svém. A další fantazie nedospělých VEF mozků. Letošní lednová konference Světového ekonomického fóra v Davosu ve Švýcarsku, kde se každoročně sejdou zástupci velkých korporací, státníci, neziskovky a mnozí boháči, zkoušela ignorovat, co se dalo. To, co těmto pišným nabubřelcům nevyhovovalo, to prostě odstranili z programu. Takže vůbec nemluvili o protestu sedláků a řidičů nákladních aut v Německu, v Belgii nebo ve Francii a ani o konfliktu v Palestině nepadla zmínka. Za 50 let své činnosti se Světové ekonomické fórum, tato organizace, vetřela do většiny světových vlád, do škol a do velkých korporací. Takže dnes má poměrně značnou moc. Jejich mladí světoví vedoucí, což jsou mladí politikové, podnikatelé, vedoucí firm, mediální činitelé a jiné osobnosti, rozšiřují agendu světového ekonomického fóra po celém světě. Po absolvování seminářů a konferencí, které VEF pro ně pořádá, mají tak důkladně vymyté mozky, že opravdu věří tomu, že komunistická agenda vedoucího Klauze Švába je spásou pro náš svět. VEF agenda se skládá s celkem osmi hlavních bodů a jejich mnoha odrůd. Tyto hlavní body jsou za prvé, lidé nebudou nic vlastnit a všechno si budou půjčovat od státu, buď za poplatek či za darmo. Za druhé, Spojené státy nebudou mít vedoucí úlohu ve světě, svět bude dominován hrstkou různých států. Za třetí, lidské orgány nebudou už transplantovány, ale budou tištěny. Za čtvrté, spotřeba masa bude velmi nízká. Za páté, dojde k obrovským populačním změnám, které způsobí miliardy emigrantů. Za šesté, za účelem snížení vyměšování kysličníku uhličitého, tedy CO2, bude navežena pokuta za jeho nadměrnou hladinu. Za sedmé, Lidé se budou připravovat k cestě na Mars a budou hledat mimozemšťany. A za osmé, západní hodnoty budou podrobeny tvrdým zkouškám. Z uvedeného seznamu je na první pohled zjevné, že tito lidé jsou buď tak málo prozíraví, nebo si neuvědomují dosah toho, co blábolí, nebo si myslí, že my jsme tak hloupí, že si toho nevšimneme. Tak je možné obojí. To podstatné je, že spolu se scizením našeho veškerého majetku nám rovněž mají v úmyslu odejmout veškerou svobodu a základní lidská práva. Za to máme mít i jídlo zdarma, ubytování zdarma, jízdu veřejnými dopravními prostředky také zdarma. To je ovšem začátek, nebo jak se říká, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Postupem času přibydou poplatky a povinnosti a ubydou odměny a výhody. Další problém je, že lidstvo, které není povinno pracovat nebo se vzdělávat, nesmírně upadá. Pak skončíme jako všecky menšinové skupiny, které se objeví na sociálce, ani nemusí říci, co chtějí, a už dostanou peníze, kupóny, poukázky a kdo ví, co ještě jiného. A protože po nich není oplátkou nic požadováno, tak taky nic nedělají. Nevzdělávají se, nepracují, celé rodiny takto zaostávají a upadají do nepravostí. Globalisté dále zkoušejí lidstvo nalákat na kvalitní lékařskou péči, která má být zdarma. To by tak mělo být dnes všude, protože zdraví lidu je přece zdraví národa. Jenže protože zlaklokopové ve vládách by si dostatečně nezahospodařili do vlastní kapsy, tak musíme za všechno draze platit. Ale že není prakticky možno zajistit kvalitní lékařskou péči, to je víc než jisté. Věda, kterou globalisté sami pokroutili tak, že léčí příznaky nemoci a ne její původ, není kvalitní lékařská péče. Takže jejich sen o světě bez nemocí je opět jen sen, a to ještě nepříliš zdařilý a věrohodný. Jednou, až se lidstvo probudí jako ta šípková růženka z hlubokého spánku, tak se budou lidé těmto nesmyslům do nekonečna smát, jinak se na to reagovat nedá. Další fantazie nedospělých VEF mozků. Příj nebudeme mít skutečné peníze, jen ty digitální, které budou na čipu pod kůží. Základní udržovací plat bude poskytnut každému bez ohledu na rozdíly mezi lidmi. Tím pádem se lidé přestanou snažit a vzdělávat a budou všichni sedět doma na gauči a do zbláznění hrát počítačové hry a ničit se drogami. Vlády národů přestanou existovat, protože bude jen jedna celosvětová vláda a vládní systém bude diktátorství. Moc se o tom nerošiřují, ale to je ten plán. Ta vláda bude samozřejmě nevolená a má to být OSN. Takže to OSN, které se nikdy nezastane lidí v nouzi, které nikdy nezabrání vojenskému konfliktu, ale snadno samo jaký konflikt rozpoutá, které je vrcholně zaujaté proti některým národům a příliš benevolentní k jiným, což je pravděpodobně odstupňováno výškou bakšiše, který od nich dostávají. Mohou to být ale také výhrušky a vyděračství. Tak ti nám budou nespravedlivě vládnout. Naše spokojenost bude přihozena na oltář kolektivismu a společného dobra. Naše děti se stanou majetkem státu, všichni si budeme rovni, jen někteří si budou rovni o hodně víc. O opodstatnění této nerovnosti se snadno postará společenský kredit, který bude sbírat každou nadávku, zaklení nebo nespokojenost a bude tyto výrazy volného projevu používat proti vám. Bude to snadné protože veškerá privátnost nebude existovat, takže i obtížná postolice, nebo naopak průjem, se stanou veřejnou záležitostí a výpar, který přitom vzniká, bude vysoce zdanitelný, protože ničí ozonovou vrstvu. Bude nás málo, velmi málo, a ti, co přežijí globalistické třídění na zbytečné jedlíky a použitelné jedlíky, budou nahnáni do malých bytů ve velkých městech, kde bude hlava na hlavě a všichni nespokojení a znechucení. Pokud ovšem budou schopni vnímat svět kolem sebe a nebudou naprosto zdecimováni drogami, které jim globalisté naservírují, protože přece všichni musí být povinně šťastní. Názory účastníků letošní schůze na umělou inteligenci Prezidentka Evropské unie Ursula von der Leyen se vyjádřila, že kvůli tomu, že je v podstatě optimista a ještě má lékařské vzdělání, tak vidí přínos umělé inteligence i v této vědě a podle ní se to již, již demonstruje. Věří, že pro nás je umělá inteligence nesmírně důležitá, že nám pomůže s denním podnikáním, zvýší produktivitu, jako by to ještě šlo, a podpoří lidské možnosti. Generální tajemník OSN Antonio Guterres nevidí umělou inteligenci tak růžově a varuje před výzkumem, který by se mohl dát špatným směrem. Radí využít klady a odstranit rizika. Kdyby nám to neřekl, tak bychom na to určitě nikdy nepřišli. Další viděli přínos umělé inteligence v bankovnictví, jiní se obávali etického rizika a uvažovali o technologickém použití. Někteří se zajímali o možnost neočekávaných následků a ministrině informací Rwandy Paula Ingabir se jako jediná celkem rozumně tázala, kde vezmou lidé na všechny ty počítače a jejich periferálie peníze. Hned se všichni radovali, jak umělá inteligence nahradí pracovníky a zvýší produktivitu. Zřejmě jim uniklo zjištění prestižního Massachusetts Institute of Technology, že nahradit lidskou práci umělou inteligencí je velice drahé. Tito učenci proskoumali 800 pracovních zaměření a zjistili, že pouze 23 z nich by prošlo automatizací a získali by jí. Překážkou je hlavně vysoká cena zařízení a obtížnost jeho naprogramování na určitý výkon. Při změně návrhu se přidávají další výdaje spojené se změnou programu a někdy také se změnou celkového nastavení. Už jsme to zažili a není to tak dávno. Všichni jásali, když se firmy vynořily s 3D počítačovým systémem pro návrh produktů. Hotové návrhy pak měly být snadno převedeny na příslušné zařízení, které je vyrobilo přímo podle počítačových modelů. Žádné výkresy nebyly potřeba, i technická kontrola z velké části odpadla, jenže ouha, byl v tom řádný háček a nejeden. Předně snadné převedení počítačového modelu na příslušné strojní zařízení nebylo tak snadné. A seřídit tyto funkce trvalo ne dny, nebo týdny, ale měsíce, kdy se neustále velmi dobře placení techničtí odborníci procházeli halami výrobních podniků a marně se snažili dát tyto dva odlišné systémy dohromady. Problém jsou též nástroje, ne každý stroj je schopen vytvořit složité tvary předepsané počítačovým modelem. Proto vzniklo tištění nových výrobků, což se zdá být dobré řešení, Jenže těch problémů s tímto procesem spojených je možná víc, než kdy použijeme pětiosový CNC obráběcí automatický stroj či něco podobného. A pak budou všichni stejně posílat své produkty do výroby v Číně a jinde, kde mají veškeré procesy plně automatizované. Ta automatika se v mnoha azijských zemích snad svýmkou Japonska skládá z košíků, Bosí chlapci z košíky běhají od jedné stanice ke druhé a přenášejí předměty, které na každé štaci patřičný operátor nebo spíše operátorka o kousek pozmění. Když nakonec vyběhnou ven, produkt je hotov. V MIT se například soustředili na automatizovanou technickou kontrolu pekárenských výrobků. Dokáže robotika se všemi těmi čidly a senzory opravdu vytřídit nepovedené kusy od těch dobrých? Ukázalo se, že zařízení na něco takového je velice drahé a jelikož vykonává pouhých 6% celkové práce, tak jeho splacení je prakticky nemyslitelné. A to ještě bude celou dobu potřebovat odbornou péči, opravy, seřízení, nové součástky, neustálé promazávání a ošetřování a všechno možné. Pěstování důvěry Je to podivné, ale i tento námět ležel letošním účastníkům VEF schromáždění velmi na srdci. Byl to ve skutečnosti hlavní námět celého jednání v Davosu, jenže způsob, jakým chtějí tu důvěru vypěstovat, je v skutku podivný. Chtějí k tomuto účelu použít jakýsi neznámý virus, který nazývají virus X. Zřejmě na něm ještě pracují a spolu s umělou inteligencí vymýšlejí, čím by nás tentokrát dostali, ale za žádnou cenu na to nemohou přijít. Proto se ještě virus X nevytvořil, i když je již dávno předpovídán a dokonce byly proti němu vydány v Americe nové zákony. Takže chystají neznámý virus, proti kterému budou vyvíjet další nefunkční a škodlivé očkování a to, že má vypěstovat důvěru. Důvěru v co? Nebo v koho? V Billa Gatese? Zde je nutno poznamenat, že ve slovníku těchto lidí znamená pěstování důvěry něco jiného než ve slovníku našem. U nich to znamená dělat lepší práci na ublčení těch, kteří by měli jiný názor než oni sami. V tom případě, v případě jakýchkoliv jiných informací, jsou tyto i hned označovány za dezinformace a ta snaha je zabránit jim ve vzniku a rozšiřování. Dokonce i Uršula von der Leyen si stěžovala, že lidé mají příliš mnoho volnosti a že je nutno utáhnout opasek cenzury. Všechno musí být cenzurováno, žádné jiné pravdy než ty jejich nesmí proniknout na světlo dne. Řekla přímo, že jediná cesta, jak znovu vybudovat důvěru, je jednoduše odstranit názory, které nejsou souhlasné. Svatá prostoto. A tato osoba, že vede Evropskou unii? Další hrozba lidstvu CO2. Odstranění CO2 na nulu, takzvané net zero, trápilo podstatně celé schromáždění. Tak rádi by zakázali veškerý průmysl, veškerou výrobu, stejně tak by rádi zakázali všem ostatním lidem dýchat. Výroba alumínia, letecký průmysl, výroba cementu, betonu, zasilatelství zpracování ocely. To všechno by tak rádi odstranili z povrchu zemského. Tito nevzdělanci si vůbec neuvědomují, že odstranění CO2 znamená zničení veškerého života na Zemi. CO2 je potravina pro stromy a jinou zeleň, která pomocí složitého procesu zvaného fotosyntéza, jehož podstatu se domníváme, že známe, ale ve skutečnosti zas tak moc dobře neznáme. Stromy vydávají zpátky kyslík, takže máme co dýchat. Jinými slovy, a zcela otevřeně: Když nebude CO2, nebude kyslík a nebudeme my. Je možné, že právě kvůli vzrůstajícímu počtu aut na silnicích a letadel je v současné době tolik zeleně. Podívejte se na obrázek hory říb z nějakého předchozího století, kdy nebyla auta ani letadla, ani průmysl, bylo velmi málo lidí a tito žili vrcholně ekologicky. Říp byl naprosto bez stromů, holý jako neonacistova lepka. A ještě ke všemu jeden detail. Průměrný obsah CO2 v atmosféře je 0,04%. Ano, tak málo. A kvůli tomu je celý svět zachvácen panikou a strachem z vymření. Je to rozumné? Ovládání lidstva strachem na manipulaci strachem je VEF naprostý odborník. Jenže i ten nejostřejší nůž se postupně otupí a zde i ta nejhrozivější hrozba přestane být časem hrozná. Lidé si zvyknou a když se většina toho, co je předvídáno, nikdy nestane, ale stane se něco úplně jiného, tak postupně pochopí, že to jsou všechno jen strašáci na naše ovládání a pak se přestanou bát. Dnes je tolik válek ve světě, na Ukrajině, na Středním východě, v Sýrii, v Iráku, v Súdánu, v Jemenu. Školy jsou napadány bláznivými střelci, bojuje se v obchodních centech, v podzemních drahách, dokonce i na ulici. Takže je stále čím nás strašit. Strašili nás několik let s covidem, který nikdy neexistoval a mnozí z nás se nechali vystrašit natolik, že se nechali očkovat neprověřenou, pokusnou a nefunkční injekcí, která byla vytvořena k tomu, aby ublížila a nepomohla. A byli i takoví, kteří se nechali stehnout k sebevraždě, k předčasnému ukončení života, ať už je pan doktor v bílém plášti držel při tom zbytečném umírání za ruku, nebo když doma polikali jet na krysy či zápasili s nožem. Dnes říká hlavní šéf farmaceutického koncernu Pfizer Albert Bowerla, že můžeme očekávat, že velká část populace podlehne agresivním rakovinám. Jak to ví? Je snad prorok? Ne, není. Ví to proto, že to očkování proti covidu nechal vyrobit tak, aby rakoviny způsobovalo. A VEF si i hned přidá, když řeknou, že takový nárůst rakovin způsobila změna počasí. Borlovy vakcíny a všechny ostatní vakcíny v současné době používané způsobují kromě rakoviny ještě celou škálu dalších těžkých nemocí, z nichž ta nejčastější je porucha srdce. A taky způsobují neplodnost. I to je záměrné. Takže dnes už vznikají na internetu seznamky těch, kteří nebyli očkováni a objevují se inzeráty na spermie od neočkovaných mužů. Nečekaná opozice. Vyskytli se ale také rebelové, kteří s pochybnou agendou VEF schromáždění nesouhlasili a neváhali to vyjádřit slovně. Jeden z nich byl z Brusu nově zvolený prezident Argentíny Javier Mili. Jeho proslov, ať už to věděl či nevěděl, bylo mistrovské dílo zaměřené na zdupání celé naduté VEF agendy. Milej prohlásil, že celý svět je ohrožen a to proto, že ti, kteří mají správně chránit hodnoty západu, jsou zvykláni vidinou světa, který spolehlivě vede k socialismu a tím pádem k chudobě. Dodal, že poté, co vyhrál listopadové volby a stal se prezidentem země, nemá nejmenší zájem na tom, aby vedl ovce, ale má v úmyslu probudit lvy. Javier si zřejmě neuvědomuje, s jakou pomstichtivou cházkou jedná, ale přesto je to záslužné, že proti ním vystoupil. Další odvážný a pravdomluvný byl Kevin Roberts, prezident konzervativní organizace Heritage Foundation, který neváhal říct celému schromáždění přímo od očí, vy jste součást problému a ne jeho řešení. Podle něho každý prezident Spojených států by si měl udělat seznam cílů Světového ekonomického fóra a pak proti každému bodu ostře vystoupit. Nekaždý je ochoten dobrovolně souhlasit nad vládou nevolených byrokratů a obzvláště američané k něčemu takovému nesvolí. A pak prohlásil. Politické elity řeknou lidem, že skutečnost je X, když dohromady je to Y. Uvedl několik příkladů, které se týkaly otevřených hranic, nevázané a nežádoucí emigrace, problému s pohlavím člověka a výhrušky obyčejným lidem, kteří jsou vydáváni za existenční ohrožení naší planety, a přitom oni sami, všichni ti nadřazenci, létají v letadlech a vytvářejí disproporčně víc škodlivých splodin než celý zbytek světa dohromady. Pan Roberts je skvěle napadl, když řekl, že. Ti všichni neslavní samozvaní marxisté, ochránci přírody v soukromých letadlech a humanitáři s genocidním programem chtějí vědět od mé organizace Heritage Foundation, jak znovu vybudovat důvěru v každém Američanovi, proti kterému předtím popudili všechny instituce. Další řečník, jehož jméno nebylo zveřejněno, se vyjádřil ještě více otevřeně. Řekl naprosto přímo, Děkuji světovému ekonomickému fóru, že mi umožnilo, abych se na ně vymočil a řekl jim, k čertu s tebou, klauzi švábe, a k čertu s VEF. My lidé jsme byli narozeni volní a zůstaneme volní a vy všichni globalisté, včetně celého schromáždění, jděte k čertu. Překlad tohoto krátkého proslovu není zcela správný, protože tak silné vulgarizmy, jako použil tento řečník, nemám ve zvyku užívat. Ke konci jeho krátkého projevu se Šváb a jiná členka celého schromáždění, která s ním seděla na jevišti, zvedly a odešly pryč. Proč odešly? Kdyby si Šváb byl svojí pozicí jistý, tak by přece zůstal a smluvčím by argumentoval. Předně se měl zeptat, proč si myslí, že by všichni měli jít k čertu a jaké k tomu má důvody a jak by to on sám, onen řečník, napravil jenže Šváb zjevně postrádá politické nadání a nedokázal využít skvělé příležitosti k tomu, aby obhájil pozici VEF a ještě získal na svoji stranu mnoho dalších příznivců. Je ale také možné, že není schopen pozici Světového ekonomického fora obhájit ani tou nejlepší rétorikou, protože něco tak zvráceného a podlého obhajitelné není. Ten první příspěvek byl poněkud delší, ty ostatní budou výrazně kratší. Je tu pokec 24. Ukrajina vyhrožuje německé televizi ZDF kvůli zprávě z Mariupolu. Mluvčí ukrajinského ministerstva zahraničí Oleg Nikolenko požadoval od německé televize CDF vysvětlení kvůli reportáži z Mariupolu, která hovoří o obnově města a místních obyvatelích radujících se z návratu Ruska. Ukrajinské ministerstvo zahraničí pohrozilo novinářům německé CDF důsledky za zprávu o obnově Mariupolu, ve které se uvádí, že ve městě vše funguje, včetně elektřiny, topení a teplé vody. Zástupce ukrajinského ministerstva zahraničních věcí Olek Nikolenko ve reakci na vysílání z Mariupolu uvedl, že zkreslování reality není žurnalistika. Uvedl také, že novináři údajně přijeli do Mariupolu nelegálně. Zkreslování reality není žurnalistika, napsal mluvčí Nikolenko. Navíc návštěva šéfa moskevské kanceláře CDF v okupované Mariupolu bez souhlasu Kijeva porušila ukrajinskou legislativu. Vyzýváme CDF k oficiálnímu vysvětlení. Porušení zákonů Ukrajiny může ovlivnit další práci médií na Ukrajině. Dodal. Německý novinář Armin Kerper v reportáži pro televizní kanál ZDF uvedl, že obnova města je v plném proudu, staví se ulice, školy, obytné čtvrti, opravují se zničené budovy a obnovuje se divadlo. Řekl také, že důchodci pobírají důchody a obyvatelé města se těší z příchodu Ruska. Řekl, že ve městě vše probíhá normálně a místní obyvatelé žijí běžným životem. Mariupol není město duchů, vysvětlil korespondent. Rusko do něho nalévá spoustu peněz. Všechny bytové domy v Mariupolu byly obnoveny, práce jsou téměř dokončeny, uvedl vicepremiér Marat Husnulin, který je zodpovědný za obnovu nových ruských regionů. Mariupol se obnovuje rychlým tempem. Město bylo při osvobozování těžce poškozeno. Dnes jsou již téměř všechny činžovní domy opraveny a práce je ještě hodně. Kromě samotného bytového fondu se obnovují silnice a vlastně se nově pokládá veškerá potřebná infrastruktura, která nebyla opravena za ukrajinských úřadů. Rozvoj nových regionů je dnes největším infrastrukturním projektem půl milionové město, které bylo vážně poškozeno, jsme vlastně vrátili životu. Téměř všechny naše bytové domy byly rekonstruovány, řekl Husnulin. V nových regionech probíhají restaurátorské práce, kterých se zúčastní více než 40 tisíc lidí. Kromě domů se obnovují i podniky. Mimochodem, Azovstal, v jehož suterénech seděli ozbrojenci Azova, nebude obnoven. Na území bývalého závodu vyroste technologický park. Alespoň takové plány vyslovilo vedení Doněcké lidové republiky. Obnova Azovstalu byla uznána jako nerentabilní, byla by příliš drahá, bylo by levnější postavit nový moderní závod od nuly. Ale hutní závod Ilič již zahájil provoz, fungují sice tři dílny, ale v plánu je obnova celého závodu zprovoznění dalších dílen a navýšení počtu pracovníků na 24 tisíc. Na mainstreamu jsem si přečetl, že Spojené státy schválili plány na možnou sérii úderů na iránské cíle v Sýrii a Iráku. To uvedli američtí představitelé. No a tak se stalo. Akce byla naplánována co by odveta za incident před minulé neděle, kdy při útoku bezpilotního letounu zahynuli tři američtí vojáci v Jordánsku v blízkosti syrských hranic a USA z útoku obvinili Iránem podporovanou skupinu milicí. Minister obrany Lloyd Osten po schválení plánu útoku na cíle v Iráku a Sýrii řekl: Budeme i nadále usilovat o to, abychom se vyhnuli širšímu konfliktu v regionu, ale podnikneme všechny nezbytné kroky k obraně Spojených států. Takže abychom to schrnuli, tři američtí vojáci zahynuli v Jordánsku při obraně Spojených států, když byli zabiti dronem, který, jak se domnívají, je iránský, protože se iránským podobá. A protože se domnívají, což je důkaz na slunce jasný, bombardují cíle v Iráku a Sýrii. Nechtějí válku s Iránem a tak bombardují území v Iráku a Sýrii. A nepochybně těmi správnými a demokratickými bombami. Navíc jsem doteď netušil, že USA sousedí s těmito státy a musí se proti nim bránit a nebo že by zase šlo naprosto klasicky o vývoz demokracie, či lépe řečeno o další mírovou misi pod false flag. Tady si zase někdo zapaluje doutník usazen na sudu střelného prachu, jen aby se jim nestalo, že v Brsku někdo schválí útok na Spojené státy. Na závěr se nabízí otázka. Přijdou Spojené státy o účast na olympiádě? A co na to Gaspadín Gašek? Zase počase je tu vidlák a jeho kidy. Může za to Putin. Předseda ústavního soudu Baxa si stěžuje, že ústavní soudci po svém rozhodnutí o valorizacích důchodů čelí výhruškám a hejtování. Šafr ve svém plátku Forum 24 vyvrací, že lidé na Rakušana při debatách vlastně už je nevybíravými slovy nadávají. Věra Jourová si stěžuje, že EU je v Česku pokažená značka. Novináři se zamýšlejí, jak je možné, že se vyhrocuje soužití Čechů a Ukrajinců, když nás Putin přece okamžitě napadne, hned jak teda zvítězí na Ukrajině, kde nezvítězí, protože ruská armáda je neschopná. Všichni společně mají jedno univerzální vysvětlení – dezinformace. Nejlépe přímo z ruské trolí farmy. Proti dezinformacím je třeba bojovat, odhalovat, kriminalizovat, postavit mimo zákon. Sice nikdo neví, jak zabránit tomu, aby si lidé mezi sebou špitali něco jiného, než co říká česká televize, případně česká vláda, ale o to víc o tom žvaní a připravují strategie, které jdou úplně mimo. Nikoho totiž ani na chvíli nenapadne, že by chyba mohla být v nich v jejich neschopnosti, nekompetentnosti a velkohubě vyžvávané hlouposti, kterou dnes a denně dávají najevo na sociálních sítích. Dezinformace nejsou zapotřebí, stačí je všechny konfrontovat s jejich staršími výroky, které sami osobně a dobrovolně dali na Facebook. Zbytek se stal sám. To samé platí i pro mainstreamové interviewky. Proč lidé odcházejí od jejich pořadů a raději loví v bahně sociálních sítí? Protože to bahno smrdí méně a obsahuje více perel než tvorba české televize. Brilantní myšlenky už v televizi nenajdou. Dávno tam nepouštějí nikoho, o kom nevědí předem, jak bude mluvit. Originální názory a trefné postřehy to se musí hledat v divoké bažině internetu ne každý se spokojí s plitkým spravodajstvím, které je navíc tak předvídatelné, že je zbytečné se na něj koukat. Co bude dneska v televizních novinách, to vím i bez televize. Jak je možné, že ten také Carlson má takovou sledovanost, že navíc si Heisel 1 jede udělat rozhovor s Putinem do Moskvy, i když mu to americké úřady zakázaly? Udělali jsme to dobře, ale špatně jsme to komunikovali. To je další častá mantra našich pěti koaličníků. Mají nejlepší marketéry, platí je naprosto opulentně ze státního, tedy z našich peněz. Věnují komunikaci víc času než práci. A stejně to komunikují špatně, jak je to sakra možné. Vždyť pro ně pracují ti nejlepší z nejlepších. Je to jednoduché. Kde nic není, ani čert nebere nevládnou dobře. Kdyby vládly pořádně a kvalitně, tak to jejich marketéři národu prodají úplně hravě. Není nic jednoduššího, než prodávat úspěchy. Ty se prodávají sami. Mnohem horší je prodávat průsery. A když jde o průsery kontinuální, nepomůže ani cerha s ružičkou. Navíc chybí zpětná vazba, kterou média neposkytují, protože vymlčují stále větší kus reality. Když pak jsou naši papaláši konfrontovaní s realitou, diví se, jak drsná je. Najednou brečí a lomí rukama, že jsou na ně lidé zlí. Orbán sám klidně prošel mezi protestujícími zemědělci v Bruselu, nikdo mu neskřivil ani vlásek a ještě mu aplaudovali. Ve stejné Karviné, kde musel mít Vítek Rakušan početnou ochranku, tam mohla Kateřina Konečná bez problémů udělat debatu bez jediného bodyguarda. Tam, kam Petr Pavel může jen z stráží, tam mohl jeho vzor Havel bez jakéhokoliv doprovodu. I ten Andrej Babiš může klidně mezi lidi a nemusí se jich bát. Kdybych byl marketér hnutí ano, tak všude ukazuju fotku Vítka v Karviné a jeho ochranky a vedle fotku z jakékoliv debaty Babiše s občany. Nic víc není zapotřebí. Vítek Rakušan si myslí, že svými debatami ukázal sílu a že mu to politicky pomůže. Ve skutečnosti už prohrál. Právě pro ty gorily, které musí mít za zády. Nepožívá žádné úcty, jen pochlebování nebo nenávisti. Nic mezi tím. Nemá žádnou autoritu, má jen zaplacené bouchače. Nemá ani plán, ani úspěch, má jen marketingovou agenturu. Politickou mrtvolu můžete nabalzamovat, obléknout a navonět, ale pořád bude mrtvolou. Prohrají. Prohrají, protože jsou neschopní, protože prošustrovali jakoukoliv autoritu i osobní integritu. Prohrají, protože nemají plán jen floskule. Prohrají, protože nakonec je všechno o lidech. Marketing může posloužit jako zesilovač nebo zeslabovač, ale reklama sama o sobě úspěšný politický výrobek neudělá. Lidé jsou prostě naštvaní, jsou naštvaní na svoji vládu, na Evropskou unii, na neschopné správce a užvaněné hlupáky, kteří se pasují do role odborníků, jsou naštvaní na množství nesplněných slibů, nekoncepčnost, jsou naštvaní, že si fialu zvolili a on už dva roky mluví o tom, že čeští občané nejsou jeho prioritou. A na to nebylo zapotřebí ani jednoho jediného ruského trola. Tohle všechno si pětikolka zařídila sama, osobně a dobrovolně. Pokud budou po sítích dál honit dezinformátory, dál budou hledat ruské trolí farmy, kriminalizovat jakýkoliv tvrdší výrok a platit toho troubu Romana Mácu, který za ruského kolaboranta označí naprosto kohokoliv, kdo se mu nehodí do krámu, nikdy nebudou dělat správné kroky a nepomůže jim ani deset reklamních agentur. Vždycky se jejich úsilí bude mít s realitou a o to větší bude jejich pát. Včera jsem zařadil komentář, který mluvil o snaze Bruselu přinutit v rámci destruktivního plánu zvaného Green Deal majitele většiny nemovitostí k takzvanému jejich zateplení. Tak si dnes dejme něco jako volné pokračování, tentokrát z pera vlastně klávesnice Štěpána Chába. Opravdům po Rockefellerovi. Ale ano, skočil jsem na chvíli na šalebnou písničku systému a řekl si, že z fondu emisních povolenek, které nám tak efektivně zdražují veškerý život, si také pod heslem opravdům po babičce nechám porychtovat cedník, který máme místo střechy. Bylo by záhodno do toho konečně praštit, jinak hrozí, že stehnu fabriku na kýble, kolik těch kapek při dešti musím odchytit. Ano, nápad, ať nahradím kýble bazénem, už mě napadl, ale stále váhám. Víte, jak by bylo těžké vylévat několika metrový bazén z půdního okénka velikosti Nemluvněte bez nožiček. Nesmírně. I spojil jsem se za pomoci naší dobrotivé šéfredaktorky s architektem, který by mi pro schválení dotace musel vytvořit projekt. A přišlo postupné vystřízivění. Architekt byl velmi výmluvný. Co jsem dostal, to milé rád předávám k užití jiným, kteří si pohrávají s myšlenkou, že se sklouznou se systémem. Napřed ukážu ve vší nahotě svou naivitu a lechtivě hloupoučké počty. Kriticky jsem se postavil před dům a začal počítat. Na kolik by tak přišla střecha? 200 tisíc? Počítám i s rezervou. Doufám. Není tak velká? Ne, rezerva, střecha tomu okna, některá jsou výborná, ale třeba koupelna, tam je to učiněné neštěstí. Jak má klesnout venkovní teplota pod minus 10 stupňů, chytám se ve mínek apokalyptického zvířátka a trnu, že nám zamrzne voda. Letos zamrzla. Minulý víkend. Mráz byl takový navrhlý, zalézal za nechty i do trubek. Za dva dny přišlo oteplení a voda povolila. Tam, kdybych měl dobrá okna, nejspíš bych přestal to mé apokalyptické zvířátko dojít, kdykoliv, když si globální oteplování vzpomene stávkovat za Grétu. No co, když Gréta stávkuje za klima, proč by klima v mrazech nemohlo stávkovat za Grétu, jsou to spojité nádoby. Kolik okna? Dalších 200 tisíc, ať nežeru. Dohromady 400 tisíc, počítala má naivitou stižená mysl polovinu na dotaci, zvýhodnění za ústecký kraj, k tomu odpustky za děti, vydlužil bych si něco kolem 100 tisíc. A to už bych třeba i jako sveřepý nepřítel zadlužování uhrál v kostkách s osudem. A tak jsem se svěřil se svými výpočty naší dobrosrdečné šéfredaktorce svědomím toho, že právě to mi předčasem nabízela jako řešení našeho cedníku. Přihodila mi do telefonu kontakt na architekta, který by byl ochotný zajet se na tu mou přihraniční noční můru pro environmentální činitele s klimatickým žalem podívat. Všechno jsem mu do telefonu pověděl. Vyžádal si fotky domu zvenku i zevnitř, aby učinil první odhad před příjezdem. Aby si udělal představu, do jaké katastrofy se to žene. Ovšem, po zaslání fotek mě pan architekt bez meškání vyvedl z omylu. Jen střechu a okna. Vždyť zákon vyžaduje, aby zateplení vedlo k energetickému štítku, který udělá ministru hladíkovi radost u vykazování výsledků zelené ideologie v Bruselu. Takže nestačí nová krytina, ale i zateplení střechy. Dobrá, dá se to chápat. Pak okna. Jenže u těch to rozhodně nekončí. Musí přijít fasáda. Oblepit celý dům polystyrénem. Já vím, nelepí se tam polystyren, ale jakýsi sofistikovanější fojtajbl. Námitka, že mám venkovní stěny s půlmetrovou šířkou, neobstojí. Argument, že oblepená fasáda takového domu je pozvánka pro plíseň, také ne. Když zateplit, tak ať to papírově sedí, takže s polystyrenem. Pak přišli na přetřes podlahy. Tam musí být zateplení také, což vede k tomu, že se musí překopat celý dům. Kde jsme s cenou? Mých naivních 400 tisíc se vyšplhalo dle architekta odhadem na 3 až 4 miliony korun. Já tušil, že je to spíš ideologie než pomoc blížnímu z erární kasy. Napsal jsem architektovi v odpovědi, rozčílil se mu do e-mailu nad plísní vinou polystyrénu, do celého nápadu hodil vidle. Ale přišla další odpověď. Odpověď, která by se dala vypreparovat, vycpat a vystavit v síni s výstavou pokrytectví naší doby. Jeho odpověď dávám celou k dispozici. Ano, bohužel je to tak, jak potvrdí spousta odborníků, že vešké dotace typu zelená úsporám jsou veskrze klamavou reklamou. Tento opravdům po babičce je sice ze všech ještě ten nejvstřícnější ostatní vyplácí dotace až zpětně po jejich uznání a po realizaci, tedy dost často zrealizujete a skončíte bez dotace. Nicméně má to velké ale. Tím je samozřejmě splnění té obálky budovy dle dnešních standardů. Za prvé střecha, cirka 30 cm tepelky. Za druhé stěny minimálně 12 cm, spíš 16 a u novostavby 20 nehledě na sílu nosné stěny. Za třetí, podlaha, a tady bývá hlavní kámen úrazu, minimálně 8 cm tepelky. Jak to tam proboha dostat u rekonstrukce, aniž by člověk rozbořil celou podlahu? Jednoduše nijak. Za čtvrté, okna v dnešním standardu trojskla. Pokud něco z toho bude slabší, je nutné to dohnat na dalších položkách, pokud to lze. Například absence podlahové izolace se dohání z těžka a fasádní či střešní je v podstatě nemožná. Tedy tato dotace cílí na kompletní zateplení obálky budovy, přičemž vám zaplatí polovinu, maximálně však ten limit je 1 milion. Přičemž kompletní renovace, když rozsekáte podlahy v přízemí a uděláte znova, tak ideálně i s novým podlahovým topením a rozhodně novými povrchy, okny, fasádou, střechou. To by od generálního zhotovitele na váš dům mohlo výjít také na 3 až 4 miliony a kouzlo dotace je víte kde. Jméno architekta záměrně neuvádím, skutečně nemám vůbec potřebu mu profesně přitížit za to, že byl upřímný a vstřícný. Také se na mé najevitě mohl napást a šalebnými tanečky mě k morbidnímu zadlužení dovést. A to je rozhodně pro každého. Vydlužit si několik milionů? Ne, děkuji. Radši si dál budu měsíčně odkládat do prasátka a pak, až nastřádám dost, Pozvu si nějakého šikovného pána, který mi natluče jen novou krytinu. Je mi líto, milá Gréto Hladíková? Na takové zadlužení nemám pajšl. I ta opravená střecha by s klimatickým žalem pomohla. Ale když není vůle, není pomoci. Již mnohokrát jsem do monitoru zařadil komentáře či úvahy Nikoli Bornové. Přiznám se bez mučení, že její web mám rád a často si v něm čtu. Nikola to má v hlavě nepochybně srovnané a je důkazem, že i u nás jsou lidé, kteří nemají vypláchnutý mozek, což je nadějí pro budoucnost této země. No a tak vůči ní začala mediální štvanice. V pevním sledu, jak jinak, jsou seznam zprávy a jistá Ciroková. S tou má zkušeností kolega Vladimír, ale to nepochybně víte. Pokud se z někomu zdvihá žaludek, vůbec se mu nedivím. Tak abych tady nekonspiroval, tak následující čas je věnován tomu, co sama Nikola Bornová na svých stránkách napsala. Tak je to tady. Seznam zveřejnil zvláštní článek o dezinformátorce, antivaxerce a příznivkyni konspiračních teorií Nikole Bornové, která ráda dezorientuje bezmocné seniory. Reportáž je samozřejmě podložila tklivou hudbou a přesně podle očekávání jsou vyseknuty jen kousky toho, co jsem řekla při snaze je slušně odmítnout a podle očekávání byla část natáčena nenápadně kamerou od boku. Bavit jsem se, se seznamem nechtěla, rozhovor jsem odmítla, ale reportáž přece jen vznikla. Zajímavé je, že video zveřejnili pro tisíce lidí bez jakékoliv ochrany osobních údajů. Pokud se seznam rozhodne, že je někdo zlobivý, tak mu smí udělat doxing. Divím se, že tam nedali i adresu a nenapsali lidem, ať sem přijdou něco zničit nebo ublížit našim pejskům nebo mojí partnerce. Jen pro vysvětlenou. Doxing, psáno také doxing s dvěma X, je praktika, Kdy útočníci úmyslně zveřejňují, obvykle online, osobní údaje lidí bez jejich vědomí s cílem je strapnit nebo zastrašit. Pojem slova dropping nebo documents tedy označují pro zveřejnění souborů, které obsahují osobní údaje oběti. Zneuživatele se nakonec snaží své oběti zastrašit, zostudit a způsobit jim utrpení, někdy po nich požadují peníze jindy jde čistě o pomstu nebo osobní pocit za dosti učinění. Co je vlastně cílem paní nebo slečny Kristýny Cirokové s touhle reportáží? Proč jí s kolegy udělali zrovna takhle? Jak by bylo příjemné jí, kdyby udělala nějaká velká redakce přepadovku na ní samotnou při práci na zahradě před jejím domem? Nevadilo by jí, kdyby pak oni udělali reportáž takovým způsobem, aby jí začalo co nejvíc lidí nenávidět. Přemýšlí paní Ciroková vůbec o tom. Udělala to schválně, aby společně vyslali signál, že kdo se bude příliš ptát, bude špiněn v médiích. Jak je možné, že seznam zprávy klesly už tak hluboko, že se živí na snaze o ničení konkrétních lidských životů? To je dnes profesionální žurnalistika. A je, už jsem to zase udělala, už se zase ptám. A podle mnohých lidí i pouhá otázka znamená, že jste špatný člověk a je třeba vás zničit. A prosím bez výmluv, způsob, jakým to bylo od začátku připraveno, opravdu nemůže být nic jiného než agresivní útok. Kdyby šlo o férovou reportáž, neudělala by to paní Ciroková takhle přepadově, tam je cílem člověka zaskočit nic víc. Ale normálně by se se mnou předem domluvila na rozhovoru a kladla mi normální otázky. A rozhovor by byl bez střihů. Tedy tak, jako se bavila třeba s panem Kartousem z českých elfů. Faktem je, že od začátku roku 2020 žijeme v mimořádně stresujícím prostředí. Strašně moc věcí se hroutí, svoboda projevu mizí, firmy krachují, státní dluh obludně roste. Stát se pomalu rozpadá, tlak ve společnosti roste. To znamená mimo jiné to, že mnoho lidí cítí obrovskou nervozitu, strach z budoucnosti, zoufalství a mají deprese. Pro současný stav masivní epidemie psychických problémů se začal i používat schrnující termín free floating anxiety tedy volně plovoucí úzkost a všechna média na neštěstí růst FFA nadšeně podporují. Obrovským problémem masového rozšíření FFA je nejen zhoršování zdraví i fyzického, protože psychika a tělo jsou samozřejmě silně propojeny, ale i to, že některým lidem může při nahromadění psychického tlaku prostě přecvaknout. V takovou chvíli pak mohou udělat něco hrozného, Obvykle jde o pokus o sebevraždu, ale může jít i o agresivní akci proti nějaké exponované osobě. Třeba proti člověku, na kterého se někdo snaží rozjet mediální štvanici. Doufám, že paní Cirokova si dobře promyslela, co dělá a co svojí akcí může způsobit. Že chápe rozdíl mezi tím klást na blogu otázky k podivné a tragické události, a mezi tím někoho všem ukázat na videu bez jeho nebo jejího dovolení a udělat takzvaný hit piece, aby měli vynervovaní lidé, koho nenávidět. Protože tohle je jediný logický důsledek podobné reportáže: zvýšení nenávisti v populaci a také poskytnutí potenciálního ventilu pro uvolnění volně plovoucí úzkosti. Rozhodně to není o nějakém boji proti dezinformacím, jak si možná paní Kristina Ciroková dělá alibi. Touhle reportáží množství dezinformací ve společnosti rozhodně nesníží, ať už těch skutečných, které šíří i její médium, nebo těch domělých, které jsou definovány jako dezinformace, je to, co se nelíbí současnému režimu. A pro redakci seznam zpráv a podobných médií dodám, Kdybyste dělali dobře svoji práci, tak nějakým blogískům nebo řetězovým e-mailům skoro nikdo nevěnuje pozornost. Nebylo by to potřeba. Jenže vy svoji práci dobře neděláte a tak se lidé čím dál tím více ptají. To je úplně logické vyústění situace. A tím, že se budete snažit společensky zničit nějaké blogery, ten problém s rostoucí nedůvěrou hlavní média rozhodně nevyřešíte. Spíš naopak. Poznámky. Řetězový e-mail jsem nespustila já, sama je nečtu, často jsou v nich opravdu blbosti. Někdo prostě udělal copy and paste, tedy kopírovat a vložit článku, kdo ví odkud, bez jakékoliv mojí kontroly. Jak jsem již mnohokrát napsala a řekla, střelba na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy je hrozná tragédie a je mi nesmírně líto všech obětí. Je nutná co nejlepší analýza situace, abychom zjistili, co se tam přesně stalo a abychom šanci na podobnou tragédii snížili. Proto ty otázky. Nepsal jsem nikde, že střelbu udělali tajné služby, ale že to nese některé znaky psyops. Pokud by redakce seznamu trochu studovala historii, tak by znala desítky a desítky případů, kdy psyops proběhly, jak nemilosrdné dokázali být i jaké měli znaky. Říkat, že to tajné služby udělali, je ale úplně něco jiného, než se ptát, proč se při události stalo tolik podivností a proč to má některé konkrétní znaky z tajných služeb. Jak to je nevím, jen se ptám. Blogové články píšu obvykle po nocích, po práci, protože mě velmi znepokojuje současný vývoj společnosti, kdy míříme k ekonomickému krachu, totalitě a dokonce i k potenciálnímu přímému zapojení války. To je jediná moje motivace. Psaní mě stojí spoustu energie, peněz a stahuje ke mně pozornost, kterou ve skutečnosti nesnáším. Jsem trochu jako ten hospodský z hospody na mítince. V podstatě kvůli tomu mám jen problémy a seznam zprávy svým pokusem o mediální štvanici to jen dál zhoršují. Otázka nakonec tedy je, čí motivace je čistší. Té, která udělá jakoukoliv reportáž, protože za to placena a udrží si díky tomu relativně dobré místo, a nebo té, která je motivována čistě hledáním pravdy, píše ve volném čase a psaní způsobuje jen problémy. Ano, nejsem žádná krásavice, obzvlášť když jsem ve vytahané mikině spocená a špinavá z přehazování kompostu. Vím to, ale klidně mi to opakujte, když to berete za součást kvalitní argumentace. A ještě dodám: Redaktorko Kristýno, pokud se teď cokoliv stane mojí partnerce nebo mým Pejskům, protože jste mě takto zbytečně a zákeřně vydoxovala, bude to jen a jen na vás. Doufám, že jste na sebe hrdá za to, co děláte. Mně je z toho všeho hodně smutno, že naše společnost došla tak daleko, že už sahá i po takových nechutných praktikách. Já za svou osobu jen dodám, Nikol, držte se a nedejte se těmi duševními mrzáky otrávit. Jsme kousek od konce a tak vám nabízím nekorektní fejeton díky pane prezidente. Taky jste to zaznamenali? Konečně vznikla oslavná píseň na státního prezidenta. Řeknu vám, toto trvalo. Celý rok. Kde byli celý ten rok zalezlí zelenorudí svazáci? Přece jim netrvalo celý rok, než zjistili, že Pepa je prostě nejlepší ozdoba přístřeší. Ale nakonec musím konstatovat, že jsem opravdu, ale opravdu rád, že se našel někdo, kdo konečně dokázal jeho práci řádně ocenit, i když tato nespochybnitelná pravda musela vyplout na světlo boží pomocí kouzel, čar a vykuřovadel díky čarodějnicím z jakéhosi čarodějnického obchůdku v Praze. Ostatně kde jinde, že? Ale nakonec, proč bychom se divili? Vždyť pokud se nejedná o zázrak, tak musí skutečně o černou magii, protože jinak by nebylo možné, aby se v České republice po 30 letech od pádu jedné strany a přes její neustálou dehonestaci stal její nomenklaturní kádr a školený špion v prezidentem země. Ale stejně mě ta časová prodleva zajáží. Vždyť státnímu prezidentu se mělo poděkovat už dávno. A nečekat, až zazní z Orlických hor jako zvon. A teď budu citovat z té uchvatné písně: Naší zemi ve slušnosti jenom dobré jméno děláte. Skromně, s úctou, korektností na svět kolem nás se díváte. V čele s lidskou důstojností maximum do všeho dáváte. Vzor našich dětí a příštích generací strašně to letí, kolik nás čeká štací. Ukažme jim směr, naučme je řád, pravda vyhraje, za pravdou budem stát. Uá! Tahle pravda byla jasná ještě dřív, než na prezidentský stolec usedl. Škoda, že ta andula Mercedesová-Vencová s tou písní nepřišla už před 28. říjnem. Takhle bude muset na státní medaily čekat ještě tři čtvrtě roku. A možná by za to mohla být i nějaká ta dobře placená funkcička na ministerstvu kultury. Je ovšem jasné, že do té doby bude muset psát dál a dál, aby se na ní nezapomnělo, protože v téhle zemi, jak se zdá, se paměť stala jaksi nedostatkovou. No ale třeba její ta pěnice potká na motorce a bude mu moci ku připomenutí, jak sama zpívá zamávat. Zatím mu bude muset mávat jen z obrazovky české televize, kam má nepochybně stejně jako klus cestu otevřenou, což je také plus, a těch těhotenských devět měsíců, než se medaile narodí, se jisto jistě bude dát vydržet. Jedna věc mě ale opravdu zaráží, jak to, že nějaká amatérka z Orlických hor, Předběhla se svou ódou známé matadory naší umělecké scény, jako jsou třeba holubová, svěrák, Kocáb a hudka. Protože zalovte v paměti: Pravičák Uhde psal oslavné ty rády na Gotwalda, Pavel Liška toho naspíval Hafo a přesně tak, jak strana a vláda pískali, nep s nimi souzněl. Pak tu máme tu o hrdiném kapitánu Minaříkovi, tedy ze stejné stáje, taky bolševik a taky agent. A přidejme k tomu zmíněného hudku. A co Honzík vyčitalů s práporem, s hvězdami a pruhy, jemuž lze přiřadit ještě pěnici vlastičku parkanů, sedící obkroč na radaru. Škoda by byla také zapomenout na Boriše, co umí po skalinách, pro něhož něco naspívala Bernika Kohoutová a ovšem na nezapomenutelný zážitek, kdy spisovatelská fronta penklubu pěje kníže je bohu blíže. A teď najednou ta elita národa nic. Na druhou stranu je to ale pochopitelné. Ti předešlí, pokud ještě žijí, se radši vrátili do hrobu, protože mládí vpřed, tahle země není prostaré. Ale vraťme se znovu k naší milé Anče Mercedesové. Ta by mohla ještě naspívat oslavnou píseň na ústavní soud. A majstaštych by byl, kdyby přetextovala toho slavného kapitána Minaříka něco v duchu Díky vám, chlapíku statečný, vy jste náš generál, oni jsou zbyteční. A kdyby do toho ještě namontovala chcimíry, dezoláty a proradného Putina, tak by to byla dokonalost sama. Možná, že by pak Pepa vzkřísil titul národního a zasloužilého umělce, ale spíš nadnárodního umělce a k tomu by se stal patronem festivalu politické písně v Sokolově. Vlastně, pardon, v Sokolově ne. Chtělo by to autentičtější místo. Co takhle na nádvoří Pražského hradu nebo letenské pláni hned vedle ministerstva lásky, aby bylo vše pod řádným dohledem, když už tu máme zase vítězný únor. Takže dozadu pravá, dozadu pravá, zpátky jdem furt. Uá, uá, A klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.